vítejte u dnešního vlogu. My jsme teďko právě na benzínce v Rakousku a jsme asi 300 km od domova a ano. Za náma už jsou Alpy. Za náma tady někde vzadu je Monze a je to tady nádherný. Dali jsme si výborný preclík a nějaký občerstvení na nuka tam máme. No a pokračujeme směrem do Milána, máme to ještě asi 600 km, měli bychom tam být nějak po 8 večer, takže jsem zvědavá, jak bude cesta. Ale zatím docela hodně teda prší a je ošklivo, no, takže se jede hůř. My jsme tady teď zastavili, protože to je nádhera. Počkejte, až vám to ukážu. To je prostě překrásný tady. Tady to vypadá naprosto fantasticky. Podívejte se, jaká je to nádhera tady, jo. My objíždíme právě dálnici, protože tam je nějaká zácpa. Ale tohle je teda pohled. To je krásný. Tady by mi nevadilo bydlet, co říkáš? To je Wunderschön. To je Wunderbar. Tady by mi nějaký nevadilo bydlet. V létě teda samozřejmě. No v létě, no v zimě to asi bude mazec. Tak my už jsme nějakou chvíli v Itálii a máme před sebou ještě necelý 2 hodinky a měli bychom být v Miláně. Cesta je zatím dobrá, to musím tady zaklepat, je to celkem příjemný, jsou tady krásné výhledy. Jede se tu fakt hezky, je nějakých příjemných 22 stupňů, takže žádný vedro, žádná pračka, jako třeba když se jede do Chorvatska nebo tak. Takže super. Jsme tady, uděláme malý room tour, je to úplně takový, já bych řekla, jako malinký pokojík, takhle je postel, tady je okno, ale už je tam teda tma, no tady je televize, tady já mám líčení, to vás nezajímá a jestli chcete kouknout se mnou ven, tak klidně můžeme, ale ono už tam fakt není nic vidět, jo, ono už je opravdu tma. Takže uvidíme ráno, výhled bude normálně do ulice, obyčejnej. No a tady máme kufry a tady je teda koupelna, taky úplně v obyč, v pohodě. Vypadá to tady docela hezky, je to čistý, takže snad fajn. Já se tady vyndávám kosmetiku a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat, co jsem si tentokrát brala. Takže tady to vidíte takhle. Tohle asi všechno znáte, to není nic novýho. No ale co jsem si vzala na pleť, protože já teď opravdu docela trpím, jak byly ty alergie. Takže tohleto sérum od Vichy, minerál 89, ale právě to s těmi probiotiky. Právě ta probiotická složka v tom séru obnovuje kožní mikrobiom, což teda na mě působí opravdu dobře. Jo, když třeba si dáte večer, já nevím, ten retinol nebo nějakou látku podobného typu, tak potom právě je to bezvadný kombinovat takhle třeba s těma probiotikama. Tyhle ty séra, to jsem si v poslední době oblíbila, už jsem jedno vypotřebovala, teď mám další, už jsem vám o tom myslím říkala. No a pak jsem si sebou vzala řadu Neovadiol a tohle je teda Neovadiol denní krém. Já mám tu řadu Neovadiol strašně ráda, taky už prostě jsem vám ji ukazovala před, já nevím, několika lety, 2-3 lety. Opravdu jsem si ji oblíbila. Ten denní krém je takový velmi hutný a výživný, jo. Je to opravdu pro pleť, která, já bych řekla, už možná spíš i 40+, tenhle ten určitě. No a tady mám ještě teda noční krém, taky výživný, ale řekla bych, že ten denní skoro je takový hutnější. Tento je lehce jako gelovej a hezky tu pleť zhydratuje a tak jako napne. Opravdu teda, já musím říct, že ta řada Neovadiol je skvělá. Já vám ještě ukážu tu konzistenci. Ta konzistence vypadá nějak takhle. Je to opravdu hutnější krém. Kdo máte suchou pleť anebo starší pleť už, tak rozhodně mrkněte, oni mají teďko 2 řady. Mají Neovadiol perimenopaus a postmenopaus. Ten post je právě takový hutnější. Já ho mám, protože prostě potřebuji hutnější krém. Kdo chcete takový gelovější, tak klidně můžete ten peri. Tohle to je ten noční. Jo, vidíte, že oba dva jsou skutečně takový
hutnější v té konzistenci. No a co jsem vám ještě chtěla ukázat, vzala jsem se sebou CeraVe Moisturizing Lotion a toto mlíko tělový je taky fantastický. Opravdu, jako musím říct, že ho úplně miluju a používám ho teďko taky strašně ráda. I ten CeraVe krém je moc dobrý, no, takže to jsem se teďko takhle tady vzala sebou. Já jsem se teďko ještě dala masku, protože ta pleť potřebuje osvěžit po té dlouhé jízdě autem. Tyhle masky jsou úplně fantastický, krásně hydratační a já jsem se tohle právě teďko dala na noc, protože je to ta noční superhydratační. Krásné dobré ránko, vítám vás z Milána, druhý den ráno, my jsme po snídani. Já jsem se takhle jenom udělala bobek na hlavě, vzala jsem si šaty, tenisky a ani se nedělám žádný make-up. Jenom jsem se namazala teda touhletou 30 Revitalift od L'Orealu, to jsem se dala na obličej a na tělo jsem se dala tadyhle Biodermu, protože to vypadá, že bude hezky, takže abych se nespálila. No a jdu teda jenom takhle. Takový obyčejný šaty, ty jsou z CAčka a samozřejmě tenisky, protože asi budeme hodně chodit a těším se teda, že vyrazíme teďko do města. Není to žádný extra outfit, ale opravdu teda já spíš potřebuji, aby to bylo takový pohodlný, vzdušný. Hlavně jsem chtěla ty šaty, aby měly rukávka, abych se nespálila ramena. Trochu chaos na kruháči, kam se běžně vejdou vedle sebe 2 až 3 auta, tak jezdí klidně i 4. To mě včera, když jsme přijížděli, trošku jako zmátlo a zaskočilo i 5 i 6. Oni parkujou, protože tohle by měla být nějaká jako pěší zóna, ale je tady spoustu aut. A je tady lehce takovej trošku bordílek, vidíte? Lehce, jako jo. Na zemi a všude. Viděli jsme dokonce už jedny dámské kalhotky pohozené mezi auty. Takže to tady asi večer žije, to se jako musí nechat, ale... No uvidíme v centru, no. Zatím tady to širší okolí centra je trošku špinavější. Zatím, jak říkal Míra, lehce bordílek tady je. Když se to srovná třeba s tou Vídní, tak samozřejmě tady je čistší. A nebo s tím naším výletem na Kokořín. Chtěl říct, kdyby se to srovnalo s výletem na Kokořín, no tak to, hele, tady nám to končí. Moc jsme se nevyspali, protože my jsme měli okno přímo, vlastně já vám to ukážu, tady jezdí takový jako starší tramvaje. A to je teda takovej hřev a ta tramvaj jezdí snad každých 10 minut, jo, takže my jsme vůbec nemohli usnout. No, my jsme totiž bukovali hotel, hele. Ta tramvaj dělá hrozný hřev, jo, a tam psali, že room je velmi quiet, jo, tak se říká super, to se vyspíme. No a normálně v okna přímo na zastávku té tramvaje, no strašný, tam se prostě nedalo usnout. Takže jsme se dneska ptali na recepci, jestli náhodou nemají nějaký pokoj, že jsme objednávali tichej, tak jestli nemají nějaký, že by to nemělo v okna přímo takhle na tu zastávku té tramvaje, tak nám dali jiný, takže to bylo super, jakože to bylo moc hodný, ale jako tam se fakt nedalo spát, jo, takže jsme takový nevyspalí dneska. Tak my jsme došli do centra a už jsme tady u první památky a musím říct, že čím víc jdeme do toho úplně jako úzkého centra, vyloženě tam, kde je ten chrám, a tyhle ty památky, tak tady už je to pěkný, je to tady čistý, samozřejmě uklizený. Teda my máme hotel, který je vlastně jako na kraji toho centra, jo, takže my nejsme vůbec jako daleko do centra, jsme došli za chviličku prostě pěšky se. Řeknu vám, že tady je pěkný vedro teda, je tady tak možná no podle mě přes 30 teď. Jako fakt teplo, pere sluníčko, mě to nevadí, je to příjemný, ale musím si asi někde koupit balzám na rty s ochranným faktorem, protože to jsem se sebou nevzala. My jsme tady teďko u Vítězního oblouku, takhle vidíte za mnou, a jdeme dál. Tohle je vlastně začátek z naší strany, je teda toho centra, kde jsou koncentrované ty památky. Já se ještě mrknu úplně teda k tomu. Je to vystavený, psali, v novoklasicistním stylu.
tady na takový hodně rušní ulici. Koukám, že je tady Sephora, jo. A Míra říká, hele, to se musíme jít podívat do italský Sephory, takže jdeme do Sephory, se zvědavá, co tam mají. Tyjo, Charlotte Tilbury, to je značka, kterou úplně miluju, u nás není. Tohle se mi teda moc líbí, jo, protože tady dokonce píšou a world winning formula. Koukejte, ale tady teda strašně blbý světlo, takže já hrozně blbě vidím ty odstíny. Hele, tady mají od Benefitu ty nový tvářenky a bronzy už. Mně se nějaká líbila na tiskovce, tak možná taky pořídím. My už se blížíme ke katedrále narození Panny Marie, která teda je samozřejmě hodně známá. Je to pátá největší katedrála na světě a druhá v Itálii po Vatikánu, jo? Protože ve Vatikánu je větší a je tady teda strašně lidí. Sedli do restaurace, dáme si něco dobrýho, protože je fakt velký pařák a nějaký osvěžení, nějaký pití a jinak teda Duomo bylo nádherný, co to říkáš? Duomo bylo nádherný, lidí tam bylo na můj vkus až moc. To jo, no, to je jako vytížený hodně. Ale bylo to krásný a myslím, že jsme viděli tak nějak jakoby hodně toho historického, takže uvidíme, jaký program si naplánujeme na zítra. Nám to přinesli a musím říct, že to vypadá krásně ten salát. Protože je hrozný vedro, nej? Takže Míra se dal taky. Hrozný vedro, a jsem zvědavý na to italské pivo. No tak ochutnej právě. Jaký je? Ale jo, dobrý. Umyla, dala jsem se zase takhle masku, další tu garnierku, protože potřebuji trošku zhydratovat pleť, venku je šílený vedro, tam bylo fakt přes 30 stupňů, takže jsem se opláchla, no a jdu se učesat, udělám si asi jenom vysoký culík, hodím na sebe asi jenom linku a červenou rtěnku, protože taky nemám čas. Overall mám sebou a frčíme. Tak já jsem hotová, jsem nalíčená, takhle to vypadá. Udělala jsem opravdu jenom úplně jednoduchý klasický líčení s rudou rtěnkou, kterou vám teď ukážu. Mám tuhletu a je to Anastasia Beverly Hills American Doll. Je to úplně nádherná červená rtěnka, matná. Takže tady krásný záchodový outfit, jak vidíte. Takhle to vypadá, je to teda černý, třpitivý, široký overall, který má takovou vodu tady ve výstřihu. Je úplně elegantní a beru si k tomu takovouhle malinkou jenom kabelku, třpitivou taky, jo. Takže to celkem ladí, myslím si, s těma náušnicema. A dress code je Calm As You Are, to není ta písnička od Nirvány, ale je to fakt dress code, to znamená, že můžete přijít jak chcete, ale pro mě, já se takhle prostě cítím dobře. Klasika, no, jsme normálně v černém teda. Načasová, ale... nestárnoucí. Jako no, ty. Jako no, díky, která neřekla, ale právě proto, že už jsme takový postarší, není nám 20, že jo, což asi spoustě lidí tam 20, 20 bude. Už několikrát. No právě, dvakrát. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme prostě takhle, jenom úplně elegantně v černém, no. Mm-hmm. Dobré ráno.
Hanko, já jsem se teďko dala masku zase, oblíkla jsem se, dneska jenom teda takhle sportovně, protože pojedem na ten výlet a běžím na snídani, protože Míra už šel, je to asi 5 minut zpátky a teďko mi psal, že tam je hodně lidí a málo jídla, oni jsou snídaně do 10, asi 10:45. Tak já nevím, jestli včera všichni někde byli, že stávají tak pozdě, ale musíme letět. Počkejte, já vám to možná ještě ukážu, tady bylo lepší asi světlo. Takže takhle já jdu dneska, jo, jenom mám legíny, top, mikinu. Snad tam bude teplo, protože koukala jsem, že má být zataženo, ale jako teplo je, včera bylo fakt vedro tady v Miláně. K jezeru Como, který je asi 40 km od Milána. Právě jsme teďko zaplatili euro 70 a nevíme za co. No, najednou říkala prostě Míra, najednou prostě jedeme, z Milána, najednou prostě mítná brána, vložte kartu, ale euro 70, nazdar, čau, ale arrivederci, no. To jako ne, že by to bylo nějak hodně, jo, ale že vůbec jako nevíme za co to je, jo, že prostě no. To. No ale je teda pravda, že to Miláno jinak je docela drahý teda. Je drahý, ty je tak říkáš, že ty no. Prdě, to je síla teda. Jako včera teda taxíky, protože my to máme docela, nebo měli jsme to docela daleko do té haly, co se konaly ty Everts, který byly teda úplně jako fantastický. To jsem vám vlastně ještě neřekla, jo. Bylo to úžasný. Jako neskutečně jsme se to užili. Nádherná show. Prostě jídlo dobrý, pití výborný, strašně fajn lidi. Bylo to moderní, mělo to krásně udělaný, jako fakt super, viď? Bylo to skvělý, jo, moc se mi to líbilo. Jako opravdu, opravdu jako boží. Myslím, i organizačně to bylo skvěle zvládnutý. Jo, fakt tam nešlo nic udělat líp, jako fantastický, to teda musím říct, že to bylo fantastický. No a Miláno jinak opravdu je teda docela drahý, protože my jsme se včera i dávali v oběd normálně vodu, kolu a pivo. No a tak je pravda, že to bylo kousek od toho Placa Duomo, jo, to jako je fakt, že jsme si říkali, že si dáme v oběd jako přímo tam, ale jako bylo to fakt drahý strašně, na to, že to byly jenom dva saláty, viď? No, to jenom člověk potom v tom online bankovnictví kouká, jak to mizí, jak no, počkrtává se. Jako fakt je to drahý, to Miláno, fakt je to taxík, drahý. Taxík nás stál tam zpátky dohromady asi 1500. No, takže jako jestli pojedete do Milána, tak si připravte nějaký budget, ale jako je to nádherný. V podstatě teda já musím říct, že mě nejvíc samozřejmě zaujalo Duomo, ten chrám, nebo teda ta katedrála Narození Panny Marie. Ale jinak ty památky, jako ten hrad středověký taky pěkný, ale zase nic tak úplně extrémního, asi ten chrám je nejhezčí, no, to je jasný. Hodně teda lidí v tom centru samozřejmě, no a taky jako místama bordel, třeba když se z toho centra vyjde, no, tak to je jako normálně asi v těch větších evropských městech všude. Řízení je tady takový chaotičtější, ale v pohodě, i Google mapy s tím mají trošku problém, protože Google mapy mi řeknou, zůstaňte v jednom ze tří pruhů. Tady žádný pruhy nejsou, jo. Tady prostě to, odbočte vpravo, tam jako nic, žádná odbočka není, je to třeba až za 100 metrů, takže jako i ty mapy s tím, s tou italskou náturou jako úplně nesou z něj, ale jinak jako skvělý, nemůžu zatím jako nic moc vytknout. Jsme asi po 3 hodinách našli parkovací místo úplně náhodou. Je to strašně, tady hrozně narváno. A ještě ke všemu parkovací automat samozřejmě neumí anglicky, jo, takže italsky mi neumí ani fňo. No, ale tady je několik parkoviští, fakt docela hodně. A celý je to takhle plný aut, jo. Prostě fakt je to úplně plný a vůbec se tady nedá nikde zaparkovat. Lidi se tady motají dokola. No. My jsme měli před chvilkou, jsme měli hroznou radost, že jsme našli krásné místo, jsme si říkali, to je super. Před námi bylo ještě jedno hezký místo, přijel tam nějaký Ital a za chvilku odjel. Jsme si říkali, hele, to je nějaký divný. Tak jdeme se kouknout, no a stálo tam v takhle v řadě asi 5 aut. No a všichni měli policejní pokutu za stěračem, tak jsme si říkali, aha, takže to jsme neměli zase takový štěstí, to akorát tam stát nesmíme. Všichni parkovací lístky tam, sice zaplacen jako parkování, ale pokuty stejně. Ale pokuty, tak. Takže jsme jeli jinam a tady jsme naštěstí našli, no. No. Když jsme přijeli ve správný čas, kdy někdo odjížděl, než že bychom našli. Byla náhoda, no. Ty vado, jako ale to parkování, jo, to mají teda vyřešený fakt blbě. Ale za mnou už jezero, vypadá to nádherně. A
Já jsem se nevzala plavky, i když vám to stejně asi na mě bude studený. My jsme v Bellagio, nebo ne v Bellagio. Ne, jo, ona je to nějaký kasino. Ale... Je to pravda, že to je nějaký kasino? Ve Vegas, ale. Ale, no já vím, ale tady je teda strašný, jo, tady mají krásný sejry. No, je tady strašně lidí, nedá se tady zaparkovat, ale jsou tady takovýhle nádherný uzenký uličky a krásný restaurace, ale ty restaurace jsou úplně plný a čeká se strašně dlouho na jídlo, takže já vůbec nevím, jestli... A na zmrzlinu taková fronta, hele. To jak u moře. Je to normálně jak u moře úplně, protože jsou tady i vlny a je to krásně tyrkysový ta voda. Teď jsme úplně na tom nejzazším bodě promenády a je to tady fakt nádherný, musím říct. Krásný, vidějte si ty výhledy. Krásno, jsme uvařený normálně, 40 stupňů v autě. Hruza, vedro jak blázen teda, úplně šílený. A tady teda jsou nádherně vidět ty hory, které jsou fakt blízko, protože tady už to jezero končí, takže tady je relativně úzký, že dobře vidíte na druhý břeh. Já vám to právě ukážu, takhle za mnou už vidíte ty hory. A je to tady nádherný. Nějaký dítě se tady koupou a vůbec to není nějak extrémně studený. Já jsem myslela, že to bude studenější, viď? No, je to teplý. No, Míra by se klidně vykoupal, kdyby měl plavky. Tamhle se taky koupou nějaký kluci, tak už asi je tady normálně sezóna letní. Tutány. Ne, to je španělské. Není, to bylo ve Slunce seno v Itálii. Jo, takhle. To bylo Due Putane, bylo ve Slunce seno v Itálii, jo. Eviku, ale... Miluna. Eviku, Miluna. Eviku. Miluna. Ne, ale víte, co jsem chtěla říct, už jsme v Miláně, stali jsme tady v koloně. A Míra říkal, co jste říkal? Jo, Míra říkal, ty vole, já jsem si opálil hodinky. A já říkám, no, to mě se teda stát nemůže, že já bych si něco opálil, protože já že se vůbec skoro neopaluju. A on říká, prosím tě, ty jsi opálená jak svině. Ne, jak prase jsem řekl. Jak svině jsi říkal? Ne, jsem, tak jak svině. Buď to jak prase, jo, jak nebo svině, jak svině, já neříkám jak svině. To je pravda. On říká, ty jsi opálená jak svině a já říkám, no to jo, celá rudá jak na ohni, jo, hele, opálená. Protože já jsem, rudá teda nejsem, jo, ale když už, tak já jdu prostě do růžová. A nejsem vůbec opálená a Míra je úplně hnědej. Ten by se tady v té Itálii ztratil, protože ten má, máš ten má italskou krev možná, nemáš nějaký příbuzný v Itálii? Ne, na Vysočině. Na Vysočině, no tak jako. A kde konkrétně? To nevím. Jak se to jmenuje, nevíš? Jo, to byly nějaký ty dolní řiťohraby. Dolní řiťohraby? Jsi blbej. Tak my jsme si koupili svačinku, dorazili jsme domů, takže máme tady kousek pici se žampionama. A cože máš tohleto ty? To je sejra. Sejra, aha. Takže sejra, žampiony. A ještě jsme šli kolem Kalcedonie a tam měli strašně pěkný duhový plavky, jo. Ale opravdu krásný, tak já jsem teda neodolala, takže takhle vám to ukážu. Takhle vypadá podprsenka a takhle vypadá spodek. Já se možná vezmu na sebe a ukážu vám to. Míra to sprchuje, jo, ale to je jedno. Já jsem vám chtěla ukázat takhle ty plavky, jak vypadají. Moc se mi líbí. Fakt jako jsou hezký a můžete to zašněrovat. Buď to takhle přes kryto, a nebo to můžete zašněrovat samozřejmě na zádech, nebo nemusíte, záleží na vás.
Přátelé, vyrážíme směr centrum velkoměsta, že? Ano. Takže jsme se na poslední večer takto ohákli. Podle mě jsou nádherný. Takový teda sice jako dobře, jsou spíš takový na venkov, ale mě se líbí. Vyrážíme do víru velkoměsta. Jo? Opět. Jsme naparáděný a jdeme. Je nádherně, skoro už začíná zapadat sluníčko. Když tady řve nějaký dítě, já nevím, jestli mě slyšíte, a pes dokonce, je to tady úplně opravdu jak v Itálii. Dobré ránko, den poslední, já už jsem tady takhle zase ve sportovním, no a vyrážíme směr domov už, no, za chviličku jdeme ještě teda na snídani a potom vyrážíme. Takže byly to krásný dva dny v Miláně, ale je čas se posunout zpátky. Jinak teda, já jsem si musela zalepit paty a musela jsem si vzít tyhle ty pohodlné boty, protože normálně včera jsem si v konverskách úplně sedřela nohy, což absolutně nechápu. Protože už je mám několik let a nikdy se mi to nestalo, ale asi tím vedrem, no. Tak my už odjíždíme, kde máme kufříky. Tady mám líčení, kosmetiku, to jsem vám vlastně ani neukazovala, to líčení a kosmetiku, to jsem nestihla. A jedeme. Máš ty plavky nový? Plavky mám, to jsem ukazovala. Takže my teďko čekáme, až nám přivezou auto, přistaví před hotel, což je teda super, že nemusíme nikam chodit, přivezou nám auto, i včera jsme jeli na výlet, takže to je parádní. No a prosíme. Skvělý je, že to auto je v hlídaném parkovišti. Pod zemí, takže není tak rozhycovaný a je tam příjemný klima. Přesně, protože auto, kdyby stálo tady, tak včera bylo snad 35 stupňů, bylo opravdu obrovský vedro, takže kdyby bylo tady celý den a pak bychom si měli jet, tak by to bylo strašný, jo. Samozřejmě my máme klimatizaci, ale i tak, ono jak je to černý vevnitř, jak se to nasákne tím vedrem, právě, tak je to nepříjemný. Navíc na Lake Como včera bylo 39. A stačilo, aby tam stálo hodinu a půl a bylo to nesnesitelné. To je pravda. My jsme měli 40 stupňů v autě, když jsme přišli včera do auta, to bylo hrozný, no. A navíc teda jako samozřejmě, ale tam už nám jede. Samozřejmě bylo v noci míň než 40, to je jasný, ale stejně je to takový dusno a teplo, teplo, no. Takže to. Tak autíčko už nám jede. Přátelé, my už jsme na cestě domů a jdu se s vámi vlastně rozloučit, protože se nemyslím, nebo doufám možná i, že po cestě už nás nic zajímavého nečeká, ale hlavně nepřekvapí. Pokud tomu tak bude, tak samozřejmě se ještě přihlásím. Za chviličku jíždíme do tunelu, doufám, že se vám vlog líbil, nám se líbil trip strašně moc. Vlastně moc děkuju za zhlédnutí, jsme rádi, že jste se koukali, oba dva s Mírou, bo videí, kde je Míra, tak se dává jenom lajky, takže budeme rádi za like. Můžete samozřejmě odebírat kliknutím na červený tlačítko odebírej nebo subscribe a zakliknout zvonečku, aby vám neuniklo žádný další video. No a já se na vás budu těšit příště, předpokládám zase u nějaké kosmetiky. Mějte se krásně, ahoj!